Ta Laterna je od začátku magická. Já jsem to viděl poprvé jako dítě, revíz bedny nebo variace, a skutečně jsem byl uchvácen. Byl jsem úplně nadšen. Jenomže ta Laterna se celou tu dobu, ty 70. a 80. leta, nechovala jako český divadlo. Za první tam Češi vůbec nechodili, protože to bylo drahý. Celý to bylo traktovaný pro cizince jako turistická atrakce. Ani se o tom vlastně nepsalo, nevím, jestli byly nějaké recenze, nebo nekomunikovalo to s tím přirozeným prostředím. Byla to elitářská záležitost, kde dělali velmi nadaní a vynikající lidi, ale byl to částečně experiment a částečně estráda pro cizince. Možná, že ta Laterna chytala trošku moc zajíců. Ona byla strašně úspěšná od toho 58. roku na bázi takového vlastně uměleckého výtrysku. To byli šikovní lidi, oni se zamysleli a říkali si, tohle to uděláme, to by mohlo zajímat svět. A ten svět to zajímalo a oni potom už byli v té své, jakoby řekl, laboratoři nebo v nějakém svém prostoru a dělali si něco dál bez ohledu na to, kde žili, bez ohledu na to, že Češi měli úplně jiný starosti. Bylo to vlastně sympatický, že ta Laterna měla svobodu. Po té revoluci, ty 90. léta byly úžasně pozitivní, takový prosvětlený. Hodně se toho dělalo. Já jsem napsal dva velký muzikály a byl jsem na takový vlně takového samozřejmého úspěchu. A Juraj Jakubisko byl jeden z mých nejbližších, kterými jsme jako užívali tohoto nového světa. A jemu nabídli představení v Laterně. On vymyslel téma Casanova. Já jsem dlouho nemohl přijít na to základní téma, až jsem mu jednou zahrál něco, co se mi vůbec k tomu nezdálo vhodné, jenom tak náhodou, možná jsme byli opilí někde u nás doma, hrál jsem něco na klavíru, říkal, to je ono, to je z Casanova. Já říkám, to není, prosím tě, Casanova, to ti hraju tady jenom. Ale takhle vzniklo to téma, to hlavní. A na to jsem teda navěšoval ty různé příběhy, což bylo vlastně snažší, protože se nějak jmenovali, oni se to jmenovalo po ženských, to jsou krásné názvy, krásná inspirace, tak či tak. A nebo měli nějaký děj, byl tam třeba souboj nebo něco takového. Člověk by měl ty inspirace přijímat jenom jakoby takový jako čuknutí, takový jako prolet motýla a chovat se nezávisle, ale ono to do značné míry nejde. Já jsem se samozřejmě snažil, aby to bylo co nejvíc autorské, abych se těch limitů nemusel dotýkat denně nebo pořád, ale vím o nich a oni na jednu stranu tomu hrozně pomůžou. Na jednu stranu to brzdí a na jednu stranu samozřejmě tomu pomůžou, protože ta hudba to není symfonie. To je hudba, která slouží tomu celku. Já myslím, že v Laterně je nejdůležitější, aby fungoval opravdový tým, kompaktní tým, protože se to skládá z několika složek. Jenže v případě Casanovy to tomu tak nebylo. Pan profesor Svoboda, který vlastně produkci řídil a byl majitel Laterny, tak o tom měl nějakou představu. Líbilo se mu téma, ale měl nějakou představu. A nikdo vlastně neřešil, jak tyto všechny představy zkompletovat. Já jsem si měl nejmenší problém, ať jsem byl pravá ruka režiséra. Ale ti všichni ostatní si mysleli něco trošku jiného. A ono trošku jiného a za 14 dní se to jako posune, protože se 14 dní nevidí a najednou se ty nůžky začnou rozvírat. Respektive může se to stát a v případě Casanovy se to stalo. Myslím si, že u filmů nebo u velkých divadelních inscenací toto nebezpečí je taky, ale je menší, protože ti lidi spolu žijou. Nejsou si tak vzdáleni. Zatímco tady se pracovalo opravdu na jednotlivých složkách, u jednotlivých ponků. A potom si vzpomínám, když jsme měsíc před premiérou viděli scénu s hercema na jevišti, tak jsem se tak na to díval a říkal jsem si, no tak to jsem teda zvědavý, co si o tom myslí ten Jakubisko, protože a ten se seděl vedle mě a říkal, no tak mně se zdá, že tam ty krajní panely, pane profesore, asi nebudem potřebovat. A pan profesor říká,
Pane řidiče, myslíte ty dva krajní panely, který stál každý milion? A říkám, bylo to úplně legrační, ale nebylo. Že? Tak se muselo spoustu věcí řešit v těch posledních týdnech, což bylo trošku zbytečný, protože ta komunikace mohla být lepší. Bylo to odtažitý, bylo to něco extra, bylo to takový jako vesmírný. Ale samozřejmě, že spojení filmu, jeviště, hudby má prostě jako velkou potenci té magie, té pohádky toho něčeho, co je prostě neuchopitelný. Když se posvítí na ty tanečníky, tak je to o tom baletu. Když se zhasne na ty tanečníky, tak je to o tom filmu. Je to takhle jednoduchý. Můžete připravovat 6 měsíců něco, a pak se na to neposvítí, protože je potřeba, aby viděl ten film, a to je všechno úplně pryč. Je to prostě konkláva několika věcí, které do sebe musí zapadat. Dneska se promítání dělá v kdejakém představení, činohře, muzikálu, opeře. To není nic nového. Tehdy to bylo samozřejmě něco jiného. Ale o to nejde. Jde o to, že ta Laterna vymyslela představení, které se opravdu ty složky prolínaly. To se málo kdy daří i dneska. Dělají se backgroundy, dělají se krásné scenografie, třeba jenom na promítání. Naučil jsem se, že je potřeba vědět, znát názory těch svých spolupracovníků a nejenom poslouchat ty komunikace, přemýšlet o tom trošku víc do hloubky a předpokládat věci. To se strašně vyplatí. To mi dalo určitě, kromě toho, že jsem se účastnil na velkém představení s výraznými osobnostmi, to je samozřejmě vklad. A pokud bych měl mluvit o nějaké ztrátě, tak možná to zklamání, že to nefunguje dál. Každopádně, když to rekapituluji, tak pro mě ta zkušenost byla velmi mimořádná, velmi silná a vlastně asi neopakovatelná, protože myslím, že to bylo takový poslední velký show v Laterně, který ještě vznikalo tak jakoby postaru. Laterna Magika je paradoxní spojení experimentu a konzervativismu.